lepší, tohle chceme. Rozhodně tohle dolů, protože jste prachy. Prachy jsou fajn. Aspoň 20. 20 je dobrý. Tady verbovat. Dvojku. Ahoj, já vás vítám u videa z hry Age of History. A dneska začneme novou sérii za Skotskem. Skotsko z důvodu toho, že prostě tuhle hru hraju z různých období a vždycky si beru stát, který mám nějaký vztah, nebo prostě ho mám rád. A tenhle ten jsem si prostě vybral, protože mám rád dějiny Skotska. I když tahle hra je docela popírá, můj panovník, který teď vládne ve Skotsku, je král Anglie z roku 1597. Někdy přelom roku mezi tím 15. 16. Tam, že jo. Vládnul prostě 1597, myslím, že nastoupil na tom, nevím. Ale to není nás důvodem do videa řešit. Takže je to docela vtipný. To je jako jeden z důvodů, když jsem si to vybral, že tahle hra docela jakože nemá ráda dějiny, jak fungují. Tak, náš největší nepřítel Anglie, protože Anglie nás nemá ráda, jelikož prostě nejlepší vztahy, neagresivní smlouva. To všechno potřebujeme s nimi být v pohodě. Protože když nás napadnou, tak jsme v háji a už se z toho nedostaneme. Takže jdem na to. Wow. Já jsem ještě něco. Nevím, dobrý, já jsem tady nedal do údržby. Jsem ještě dám sem, protože já budu potřebovat lidi. Zbytek sem. Dobře. Mám 3000, vyděláme spoustu. Takhle. Postavíme nějaký tady opevnění prostě a věci na boj s Anglií, protože Anglie prostě nás nějak převálcuje. Angličani už nás nemá, Richard nás už nemá rád. Richard, ani, jo, to je Richard Lví srdce, mám pocit. Zrovna tenhle ten pán, co tam teď sedí na trůnu. Tady taky myslím, že vládnu úplně v jiný době, ale to je jedno. Nebudem asi řešit, že ta hra je nepřesná historicky. Jdem si ji užít. No, naším cílem je prostě zabrat tyhle ty ostrovky, takže dnes v začátku bude samá válka. Počkej, prostě přístav sem. Boje, nelítostné, když týhle řadno. Tady úplně to není nějak poznat. To samý, tak u Vojku to vlastně taky není poznat. Už jsme u toho. Tak, farma. Třeba nějakou tu infrastrukturu rozvinout tady. A potřebujeme postavit jednu knihovnu samozřejmě. Tak, já se pamatuju, co můžu teď z Anglii dělat. Mám ještě 6 kol neagresivní smlouvu, pak musíme prodloužit za 6 kol. Protože dnes jsme v háji. Oni jsou schopní nás napadnout. Lepší vztahy. Neagresivní smlouva. Super. Jsme v pořádku. A jim by se to mohlo hodit proti Francouzům, když ono historicky jako se říká, že vojáci, co bojovali za Skotsko, třeba William Wallace, tak byl žádat ve Francii o pomoc boji proti Anglii. Takže velká moc. Já mám velkou moc, no. Ale jako jiný panovník v tom, v téhle době možná ještě ani Skotsko nemělo tolik svobody. Ale to je jedno. Já furt klikám špatně. Já už jsem tu hru dlouho nezap, takže
Jako tohle to, jak to neumím ovládat, to je prostě, budete se muset zvyknout. Tak, to máme. Když ne, to je nějaký nepodobný znak, dobrý. Nebudu se nechat rozptylovat. Když se založit ještě Římská říše. To bylo docela vtipný. Tak, sem pojeď. Peněz máme dost. Že diplomace, vyhlásit válku, ty jsem. Jsi špatný. A ne, to, já jsem umřel až s moc vojákama. To je špatný. Jo, naštěstí neměli na to nic za odpověď. Aspoň, že tak. Ono, kolikrát prostě, když to dobijíte, tak ono vám zbere tak málo vojáků, že už to neobsadíte zpátky, oni vám to dobijou a nemáte co tam poslat. Což je špatný, jo. Ale to se teď nestalo naštěstí. Naštěstí se mi to nějak podařilo stopnout tak později, že mám dost jednotek. Anglie ve válce s někým. Dostal z toho. Je s Francií, ok. Ona je ve válce s Francií, což by nám mohlo teoreticky pomoct. Že ve mít vodních klid. Dáme vylepšit vztahy. Zase. Se musíme hlídat prostě ty vztahy s nima. Lidi sem. Vás mám pohromadě. Mám to roste. Tady další desetitisícovka verbovat. Můžu naverkovat, to můžu naverkovat tady málo. To uděláme jinak. Dáme víc. Postavit. Postavit. Zrušit. Zrušit, postavit. Počkáme na 20 tisíc, jelikož prostě tím, že jsem to zabral, tak je to teď mým vojáků. Verbovat. To já nechci, potřebuji armádu. Dobře, taky navrhnu tady. Přečuň to se sem. Smlouva, znova. Jako já narovnou říkám, že já prostě z Anglii pojedu prostě tak dlouho tu smlouvu, dokud ji nepůjdu prostě dobít. Už nás nemá ráda ani Francie, ale to je v pohodě, protože když se na nás pustí Francie, tak Anglie zatím pomalu jako tady zmasakruje. Francie na tom není vůbec dobře. To má tady malinký územíčko a tady. A to pro ně úplně není extra výhodný na mě útočit. Diplomacie, vyhlásit válku, všechno sem. Se pokusit o protiútok. To je možná narazím, oni totiž mají hlavní město schovaný. Dobrý, nemají na to naverbovat jednotky. Vraťte se sem, vraťte se sem. Tak, to byl mír. Hopla, hopla, hopla. Ano. Jako už se mi jednou stalo, že tyhle ty zabrali tyhle dole a já jsem pak vzal dva národy najednou, jo. Ale to se stává jako málo kdy. Za to Skotsko. Většinou ty národy tady, pardon, moc mezi sebou nebojujou, takže je to takový jako dobí si to sám s nastakovanou armádou. Něco jako Honduras? Myslím, že je to Honduras. Honduras nebo Ekvádor, ne, Ekvádor ne. To mě níž. El Salva, Honduras nebo El Salvador. Teď nevím, který z nich to je v hojku. Ale ty si tam nastakuju, když hrajete za Ameriku a dáte, nedáte se k Elise, ale dáte si vlastní alianci, z kterou je to taky sranda, na jednu stranu hra. Tak tam je Honduras nebo El Salvador a ty tam mají nastakovaných 55 divizí a ta země má jenom jedno políčko a oni to nedokážou zásobovat. Ale jako když to chcete zabrat, tak to je sranda, protože i těch 55 divizí se špatným zásobováním, to je prostě, jak když tam postavíte tank
ještě ho opancířujete dalším tankem. A před to postavíte 5 tanků, aby to nešlo prostřelit. Já nosím to divně, ale opravdu jako je to síla, no, co tam dokážou udělat. Jako doby, protože Kildare a Kildare seš ty. Že já bych potřeboval tohle, abych mohl útočit na oba dva. Když nad tím tak v tom, až možná bych potřeboval dobít tohle. Ale Jiří, se vám, jaký vy máte vztahy mezi sebou. Ty máš rád Skotsko, z toho bych teoreticky udělal alianci, ale... Jo, on je tam totiž Thomas Fitzgerald, aha! Ty byli velký kamarádi totiž se Skotskem, ten rod. Ty máte koho? Brian, ty neznám to. Tady kdo? Desmond, tady není uvedený pan vůdce a Douglas, tam by měl být Douglas. Ne, tak tady taky nemí krála. Ale to si myslím, že je Douglas, jakože... Když to je i přímo Douglas byl. Myslím, že se jmenuje. Nevím. Už si to nepamatuju. Ale vím, že z něj udělali ve filmu Šílence. Zrovna z tohohle týpka, co mu mělo patřit nějaký to území na těch ostrovech. A už se nejsem jistý. Já si úplně jako ne všechno pamatuju. My chceme se, tam mám armádu na udržení, mám 3000, takže já musím dělat prachy na armádu. Je dobrý, že Anglie tady na tom kusu, co má, tak nemá žádný jednotky. Může to easy peasy dobít, ale... Tady vlastně nic nemůžu verbovat. Tak, dobře, tak to rozverbuju po celém území. A ještě se ty přidej a všichni sem. Tak, tak, tak. Tady zatím kamarádi si dělejte kdo. Jo, to jsou trvíři. Ty neřešíme, jsou mi k ničemu. Vyhlásit válku. A půlka sem. Půlka zůstane. Teď jsem a jsem. Oh, ne, já se uklik. Sakra. Oni jsou naštěstí hloupí a zautočejí na mě, takže teď jsem, ty místo toho udělej nový a vidíte sem. To dobilo se zpátky, ale to nevadí. Chybička se vloudila, já jsem se uklik. Ale nevadí, nevadí, jako zabrali jsme to a ještě nám docela kus zůstal. Vás přesunu. Já bych chtěl Dublin, protože bych chtěl mít pro tyhle ty operace hlavní město Dublin tady, ale to je asi teď jedno. Takhle. Ano. Je to jako jedno, že jo, kde budeme mít tady skladiště na mrtvoly. Bylo. Tak mám procent, mám 50, 44, to jde. Anglie je v pohodě, jak je na tom diplomacie s Anglií, tam jsme pořád. Jsou ve válce ještě s Norama, což je pro nás výhodný. Když nás zautočí, tak nebo mít zase takovou armádu na obranu. Což je fajn. A by se hodila ještě knihovnička, takže tady bych postavil knihovničku. A Češi se s náma mají rádi, takže třeba bude s Karlíkem nebo s Václavem nebo kdo tam je. No, moc přátelé, protože úplně nevidím dobrý nápad, že tam bude to správný rod v Česku. Venceslas, jo, Václav Klaus, což je, nevím, já to nebudu číst anglicky, protože jsem s toho dělal Václav Klauze. Je tam Václav III, což by možná i teoreticky, historicky odpovídalo. Ale nevím, tohle už se fakt nepamatuju. Počkej, něco s tebou můžu dobít tohle doma. To jsem si nevšim. Ty máš tam jedno území.
Že? Jo, Desmond vyhlásit válku. To málo tady něco naverbuje, jenom aby tam prostě bylo, kdyby náhodou ho napadlo zautočit. Nebo zautočit tam, kde mám armádu. Dobrá. Dobrá, kobra. Tak. To by bylo. Ale Angde už tady má jedno. Ne, ne, to jsou kamarádi. Dobrý. Takže jsme v míru a v klidu. Poslat, ano. Tady to. Potvrdit, potvrdit. A na tebe nemůžu. Jo, to se ještě nepřijmuli. Teď můžu. No jo, ale tohle bude docela oříšek, protože oni mají ty území docela dobře daný. Počkáme do roku 2020 a vymyslíme strategii. Tak, je to tady. Musíme vymyslet strategii na dobití zbytku Irska, který není anglický. Že tenhle ten státík. Oni jsou kamarádi, takže já ty jednotky vidím. Takže to chce sem. Nějaký divize. A uděláme to jednoduše. Tak se vytvoř. Aragonská koruna, ty jsou kde? To je tady něco jako... Jo, to jsou tyhle, které jsou nevím s kým ve válce. A Francie tamhle dobíjí kusy území. Ale já vás mám jako rád, máte 18 území, jste na tom líp než já asi. Ale já s vámi nechci válčit. Ale mír. Co na to říkáte, hoši? Já mám rád Francii, víte co? A myslím se, že jste ty jediný, co můžou velet ve Francii. Jo, dobrý, uzavřete mír. Neskazíme vál... Jo. Neskazíme to moje válečné úsilí. Tak, tady potřebuji dělat něco. Ještě a sem dát něco na ty strany. Tak ještě kol. Sem. A teď jsme dokonale připravený. Teď jsou bez šance. Takže ty sem, to je důležitý úkol, se vrhněte sem. Ty se vrhni sem, ty se vrhni sem. Je to. Oni tu největší silu mají nahoře, tam to rozdrtíme. Rozdrceno. Všichni se stáhněte sem. Já nechci být na Anglii zlej, ale momentálně jsem na tom tak dobře, že jsou bez šance ve válce už. Takže bychom si ještě jako v jednom díle dobili Anglii. Tom čas na to je. Ale nejsou na to peníze. Tak. Ty se potvrď. Ještě jednou. Ty se potvrď. Se potřebuji dostat z toho mínusu. To je super. A teď to věc aspoň na 2 litry. Super, zvládáme to. Obchodní nabídka. Sformovat unii proti Norskému království. Nechci, protože já nechci válčit, že to je poměrně zbytečný. Ale Anglie tam mě totálně k smrti nenávidí. Takže asi se odhodlám k tomu kroku a dáme vyhlásit válku. Protože my ji potřebujeme prostě skrotit. A taky to pomůže Francii, aby tady prostě, jak bych to řekl, se zvedlo území. Teda doufám, že nestačili mezi tím. Jsme v háji. Já si to nevšim, oni uzavřeli s Francií mír. Takže stojíme proti celý Anglii, která s nikým neválčí. A ještě má co.
Tak jako jednu čtvrtinu, jednu třetinu Francie. I když počkat, já můžu udělat tohle, sem, sem. Uděláme obchvat, zautočíme ze zdola. To hrát na profíky. Tak sem. Vybereme tohleto a dáme s nima mír. Tech. To je vychytralý. Jak jsou po té válce, tak nemají ani moc toho, moc armády. Ne, to píp. Jsem částečně. Ty jsem. S tímhle, to ty jsem. To jsem udělej tady nějakou větší část, dej sem. Zbytek sem. Dobré, to jsem přesně nechtěl. Kdyby se z toho, aby mi to tak uvodilo. Zavři. Já nevím, kam jde ta tisícovka, jo? To bych jako docela třeba vědět. Vidíte sem. Jdeme push. Od zdola. Takže ty sem. Ty sem. A ty sem. A ty vlastně můžeš automaticky sem. Co tam? Ty můžeš sem. Ty můžeš do Londýna. Ty můžeš sem. A ty jdi taky do Londýna. To bude asi největší odpor. Se nechci vyloďovat v té Francii, jakože úplně, ale... Vůbec, uvidíte sem. Se vejde do Londýna. A dobrý, a teď my chceme Anglii. Anglie, diplomacie, mírové jednání. A chceme si říct co největší kousek, tady to chceme. Dobrý, můžeme si říct tohle, ještě mám pětku. Jednu. To jim asi nechám, jakože... Tohle, to mám dobytí za chvilku. Vidíme, co na to řeknu. A uzavřeli to. Máme to. Vyhráli jsme nad Anglií. Anglie je prostě little state. A většina Anglie je právě skotská. Což je very good. Better. Což nám teď spoustu peněz dáme jen do oprav a do udržování, ale to si necháme na příště, protože prostě účel jsme splnili, Anglie je dobytá, skoro. Pak musíme dát. Pak akorát musíme udělat celý nový obranný val, to je jako akorát jediný a dobít ty pětistátečky, co nám zbyly, jako je Douglasovci, Cardiff, nebo jak oni se jmenou. No to je království pověs. Wow, ale jsou v Cardiffu. A v Wrexham. Prostě tyhle ty tři královstvíčka potřebujeme dobít, pak se vrhneme na Island. A pak se vrhneme i do Evropy. Ale to je... už na jindy. Takže já se s vámi loučím. U dalšího dílu, naviděnou.